Zdravím všechny pařany, kteří si dívají na můj kanál, zdraví vás Fimlar a vítejte u další epizody ze Isaaca Afterbirth. Tady máme file na stream, ale ten my nechceme, my chceme tenhle ten speciální. A co my tady máme? Už jsme zkoušeli Kýpra, s kterým jsme zmlátili haše. Koukám, že už máme za sebou srdce. Počkat, křížek. Přemýšlím, co je teď křížek, jestli to je katedrál, nebo co to je, nevím. Takže myslím, že si ho můžeme dát klidně ještě jednou. A zkusíme zase se někam posunout, no. Teď je to mnohem jednodušší díky Wooden Penny. Takže... No, takže snad. Časově už to řešit nemusíme, musíme, protože au. Protože nemáme super secretu, pokud se nepletu. Nemáme boss rush. Takže ten budem taky muset dojíždět. To je jediný, co nám chybí. Jau. Já jsem hrozný idiot. Bože můj, musíte mě omluvit, před chvílí jsem vstával. Fakt pardon, ale... Máme bombičku. Bombička, já čekám na rock, takže... se ještě všechno uvidí. Neplivej pavouky. Pavouky, ne. Ne, dobrý. Se divím teda. Tak, co my to tady máme pěknýho? Já ho vyměním, protože nám mění srdíčka, který nám je úplně na nic. A máme Lil Loki. Malýho Lokiho, který nám tady střílí. Aspoň nám trochu pomáhá. Máme boss, ale počkat, my máme XL-ko, to znamená, že tady bude ještě jedna zlatá někde. Jdeme ji najít. Tak. To do mě hned naprál, to neplatí. Truhla. Ty do píper, jo. No nic moc teda. Můžu říct rovnou. To první patro teda stojí dost za nic. Co máme tady? Devil, proč by ne? Když bych věděl teda asi o lepších věcech, než je jenom píper a šplopík. Klíč, je dobrý ovšem, a máme tam ještě šedivý shooter, uvidíme, jestli dostaneme bombu. Což by nebylo vůbec špatný teda, ale stát se to samozřejmě nemusí. Tamhle je boom. To bych možná zneužil. Kde je? Tamhle. Nic, jo. Pěkný. Penízek, pěkně. Úplně na nic, ale byl tu. No Keeper stejně ty oči nemá, stejně mu jedno vylítlo z oka, takže je to dost divný. Nemáme bombu. Leda jít a koupit si tady. A je tady. Výborně, máme bombu. Teď se dostaneme aspoň trošku dál. Jednu bombu, nesmím to zkazit. Tak, já to vezmu úplně na jistotu. Úplně na jistotu. Pět bomb a o to mi přesně šlo. Tak, vezmeme si tady klíč.
A můžeme se jít podívat rovnou i tady dolů na ten šedivý šutr. Zjistíme, jestli tam bude small run. Ne, byla tam jenom srdíčko. Nevadí vůbec. Vůbec to nevadí, trvalo nám to sice 3 minuty, což je požehnaně dlouhá doba. Ale nedá se svítit. Tak jdeme na bose. Regman. No házej hlavy, to je úplně nejjednodušší, co můžeš dělat, to je úplně výborný naopak. Umřeš tak jako tak. A ještě to... Caffeine pill, speed up, size down. Proč ne, máme devil. To měli předtím, monstra. Navíc dvě. A Peeper celkem dobrý, musím říct, dává docela řachy. Když na to přijde a zrovna proběhne skrz tu potvoru. Tak, co dostaneme tady? Stem cell. Takže prd. Což je celkem škoda teda. A máme flooded cavey. Labyrint. Už zas. Oh. Tady to se mně vůbec nelíbí. My nemáme vůbec žádnou damage, takže... Vůbec bych se nedivil, kdyby jsme umřeli. Fakt je to dost bída. Jen tak. Tam nemůžem. Jsou tady na plivače. Hele, klíč, super, už máme dva klíče. Tak, baterka. O, pavouko, jdi. Dobrý, nějak to vyšlo. Záhadným způsobem. Ale vyšlo, to se počítá. Zabijem plivače a teď můžem možná trošku v klidu zkusit zabít tyhle. Ale vybuchující potvoru. Jo, to je masíčko. Dobrý, máme tady bombu, necháme si to tady. Když máme fakt tu damage úplně otřesnou, to je hrozný. Fakt hrozný, jako. Sice máme triple shot, tak stejně to není úplně ideální. Tyjo, hustě, se dost divím, že mě netrefili. Dobrý, sbíráme penízky jako závod. A ještě jsme blbě. Tak, tady už asi nepůjdem. Takže to vezmem tudy. Oh. Dobrý, bombička, ta se hodí vždycky. A máme tady nejspíš obchod. Au, tam byla díra, nevšiml jsem si jí. Ty vole. Tak mě to zas tolik nevadí, protože fakt
to stálo za prd celkem. No, výborně. Taky na nic. Aniž jsem se z těch rozkoukal, tak jsem dostal ťafana. A penízek tam byl. Naštěstí tady to nic nedělá, ale penízek. Tak jo, takže budeme hledat zlato, uvidíme, co v ní bude. Fakt mi to dneska nejde, to jste si asi všimli všichni. Dneska je to se mnou fakt dost bídný teda. Tyba, tady jich je ještě, to jsem zabil teprve 3. No. Konečně, už nemohu vydržet ten tlak. Pro jistotu bouchnu. On se tam jeden zabil, což mi teda jako zrovna moc dobrý nepřijde, nemůžeme se dostat dovnitř. Pro ty penízky a tak co. Book of Revelations, to jsou mouchy, bo. Jo, pro nás. Ale 3 za takových místností, nope. Curse of the Blind, tak to rovnou zamítám. Nevím, kolik jich tady je. Aha, tak to bylo všechno, tak to docela šlo. No, máme tady penízek, ten si tady necháme, protože známe mě. Tak, klíč, dobrý, do obchodu. To se vezmem a jdeme dál asi. Ty vado, tady jich je. Tak co takhle? Prásk! To ušetřilo spousty času. Tam je klíč, bezva. Tak, jdeme do zlaté. Zjistíme, jestli to vůbec mělo smysl. D6. Teleport! Trefila žlutá moucha. No, jako není to dobrý. To víme všichni a já to nerolnu. Curse of the Blind, táhni do čudu, nechci. Tak jdeme sem. Máme tady kukuřičky. Ty sviňucho. No, aspoň že tak. Ale peníze, to je healovací stanice moje. To je dobrý, ale to je super. A stejně bych tam tu bombu dal, takže je to úplně jedno, že jsem ji použil teď. Nebo až potom. No, aha. Vy jste co? Intensifying tears. No. Nevím, no, uvidíme. Necháme to zatím. Tak tady teda nic moc, bohužel tedy, ale doopravdy nic moc. Jdem tady sežrat penízky a jdeme sem. Dang. Ty kráso, ten je těžký, ten je hrozně těžký. Vypadá to, že budu mít obrovskou smůlu. Že se nedostanu snad ani z basementu. Oni si na mě asi nějak domluvili, hajzli. Dobře, to přece není normální. Neomezený bombičky. Tajná.
hodně prachy. Proč by ne, ale můžeme se dostat aspoň sem. Ještě jsem tam normálně nešel. Zkouším všude gazny, jestli všude jsou. Hele, obchod. Za 3 klíč. Piggy banku chci, tu chci, tu chci, tu chci. Tu musím mít. Musím ji mít, určitě. Životní úspory potřeba. Pro něj musí být. No. Mám 3 bombičky, že to je takhle rozflákám. Oh, ty kráso, no to ne. Teď mi mouchy taky moc nepomohly. Dobrý, aspoň že tak. Máme tady bombu. Tak tam nemusíme a můžeme zkusit tady tajnou. Tady asi tady není. Zkusíme zde. Ještě kdyby náhodou. A máme jí tady, výborně. Tak, vlez tam. Děkuji. Oh! Ty jo. O. Zajímavý. Zase bombičky. Proč ne? Větší range těch blbostí aspoň. Jdem to doprojít, já chci piggy banku. Nevím, jak ji dostat, ale moc chci. Tak moc ji chci. Prostě. Takže... piggy banka už jenom čekám. Na to, že nedostanu žádný prachy, no to už asi stejně nedáme dohromady. OK! 25ák. 25ák je super. Chci. Tak to risknu. Two of hearts, blbost. Dobře. Neměl jsem to kupovat, ale chtěl jsem zjistit, jestli tam třeba nebude Joker nebo tak. Že to by jako za těch 5 celkem stálo, ale bohužel. Larry! Ten mě zabije, už to vidím. Co? Small rock! Hele, jdi do hajzlu, jo? Dobrý. Osmička, shot speed up, potom kartička, two of clubs. Můžeme klidně použít. A jdeme ničit. Dobrá, tak tady nic, tady to máme proběhlý za 3,50, takže myslím si, že nemá smysl vůbec zkoušet. Se dostat k boss rushi. Protože na to fakt asi nemáme. Tak, tebe odbouchnu. Dobrý. To se mi moc teda jako vyplatilo, ale... dobře, no. Čekal jsem to trošku lepší, ale bohužel nevyšlo to. Tak, penízek, nic. To víš, jo, já to budu dělat zbytečně těžkou strategii, ne. Tebe nechci. Tebe taky ne. Rumbáglí taky ne. Mr. Mega, asi taky ne. Come on, cold. Chci. Stihlo se to vypnout, naštěstí.
seš co? Lazy one. Jo, to je, že jsou pomalý střely. To fakt nepotřebujem. Box of RAM, mám z box. Tady zase nic. Tady zase nic. No ne, tady prostě jako fakt ne. Tak, zkusíme tajný. Máme jí tady. Výborně, černý šutr. Co s tím já budu dělat, proboha? No, nedá se svítit, půjdeme dolů. No, dolů asi úplně ne. A může být tajná tady? Ne, asi ne. No, co jsme to dostali? Klíček. Není špatný. Utek jsem. Ho-ho. Tak, tady tedy nic. Tak, zkusíme. Temperance. Srdíčka. Oh. Emperor. Creepy bombs, což já fakt asi nepotřebuju. Emperor nebo World, vezmem si Emperora. A v příštím, až to všechno najdem, tak... Tamhle je shooter, ale... Oh, tajná. Prachy. Plus. Ještě víc prachů. Mých 39, Tak, já ty musím námat bacha. Ty. Tak, a je to, máme tady honta. Kterýho víte, že já teda moc nemusím. Jen tak, ty vado. Oh, lečky. A co my tady máme? Krampíka. No jo. Krampus je prase. Krampusova hlava. Bohužel, tu si nevezmem. Takže asi teda jako prd. A asi jdeme dál. Tady už nám nic stejně jinýho nezbývá. Katkomby. Klíč za klíč. Byl zbytečný. Nelez sem, paní. Hele, oni tíkaj. Dobrý, magnetek. To jo, jenomže super magnet ke mně puluje i nepřátelé, takže To si jako nemyslím, že úplně to, co bych potřeboval a chtěl. Penízek, děkuju. Tohle je to, co jsem potřeboval a chtěl. Vemte si, jak strašně rychle by se ke mně dostávaly tyhle ty bobani, jako kdybych měl ten magnet. No, slyšel jsem spadnou penízek. Tak, jdeme nahoru. Dobrý, penízek tady máme. Tady není nic. Máme obchodák. Black Handle. Chci. Curse imunita. Hehe. No víš, že už žádný curse nemáme. Máme svíčku. Hm.
Ne, pilulka, tu radši nechci. Tak tady se nám Emperor moc asi nevyplatí už, protože za prvý už víme, kde je a ještě jsme nenašli ani zlato. Takže to nemá moc význam. No, zase jsem šel v uvozovkách špatně, nebo tak, jak já jsem úplně nechtěl. No, pak tady máme ještě tyhle blbce. No, penízek. To si vezmeme taky. Ouč, mouchatorie. Pryč od ní radši. Takže moucha, co má mouchu, tak musí pěkně smrdět. A to jakože ultra hodně. Tak, penízek tady máme, necháme si ho tady, půjdeme se podívat po zlatý místnosti. A tak už jsem ji našel mimochodem. Ty krásno. Tak jo, ať je mi blbě. Já doopravdy nevím, proč si z tohohle dělá hrozně špatně. To už všichni moc dobře víme a pro mě je to konec tohohle ranu víceméně, protože já to nedám zkrátka. Tak, jdeme na bose. A koho tam máme? Pípa. Haha. Dobrý, tak to ještě šlo celkem. Tyjo, speed up, size down, jo. Tak to je teda fakt hodně špatný. My absolutně nestíháme boss rush, to už víme. To není šance, nulová. Babička, 5 koruna, necháme ji tam. Ten penízek jsem vysamonil já, abych si typnul. Hele, obchodníček, ahoj. Co mi dáš pěknýho, mimo toho, že prd teda, jak tě znám. Bomba. Ty fuck. Musím se podívat sem. Best friends forever, nevím, jestli to bude fungovat i na tu moji hlavu, ale nebylo by to špatný. Možná jo. Možná jo, nevím. Nejsem si jistý. Klíč. Ty vole, víš, kolik prachu jsem ti už dal? Ty jsi tak úplně největší idiot. Ne, bumbo! Bumbo chce peníze. Mně se ho krmit moc nechce teda, jako. To říkám na rovinu. Tak. Potom Bumbo bude docela silný, jako jo, když mu nechám prachy, ale mně se moc teda nechce. Jsou hajzlové. My to hned zničili. Tak si to vem. Tak jo, nakrmíme si Bumba. To zní taky dobře. A máme tady tajnou 9 coin. Ne, nějaký věci úplně zbytečný. Swallowed penny. Proč by ne? Swallowed penny není vůbec špatný. Tak tady máš 5 korunu, už je z tebe velký kluk. To stojí dost za prd, jako jo, ale...
Au. Bumbo, to je jako jiný. Hajzel jeden, já ho prostě nemám moc rád. Protože mi krade prachy. Ty krása. Kibam, he wants your keys. No, takže... Tak zatím super, no, jako. Tma, vem si to. Už je naškrkanej těma prachama. Už je velikej. Ale to mě moc nepomůže. Bumbik už střílí mým směrem aspoň. No, můžeme se pokusit dát aspoň něco. Když už víme, že boss rush asi nedáme. Tak můžeme zkusit aspoň nějaký jiný. Au. On místo toho, aby něco dělal, tak on se posouvá fakt jenom za žrádlem. To je teda dost hajzl, jako, ale... Koinu chci já. Bumbo, ty vypal. Teď vypal. A teď mi zase koinu nedají, takže v pohodě úplně. A on bumbo jenom jako střílí, jo. Proč nejde na ně? Nežere je třeba. Ne, ten chci já. Takže tajnou jsme měli, další tajnou hledat už nebudu. Jo, můžu zkusit třeba tady, ale pochybuju o tom. No. Tak půjdeme nahoru. A jdeme na bose, no. V katakombách teprv. Počkat, ale kýbám, by si mohl vzít tenhle ten klíč, když už je tady. Protože bych ho tam stejně nechal a dal mi truhlu s penízkem, ten je můj. Jako bejt. Stejně, jo. No jo. Ty vole. Já si vezmu jeden, ty si vem zbytek, jo? Už z něj je tlustěch. A je to. Tak jo, pokračujeme dál, máme velkýho bumba. Ale doopravdy nevím, jestli nám to nějak pomůže. Ne, on bumbu je silnej. Výborně, dal jsi tam bombičku, jo. O, vyprdnul bombu pro mě. Hodnej. Jak může někdo takovýhle prdět bomby, to moc nechápu. Ale ze mě to funguje. Klíč chci, ale jo, zase bacha na to. No, on mě to vlastně sežere, že jo. Dududu, jdeme se tam podívat. Tohle je velmi zajímavý. Zkusíme to získat. Výborně, máme hábit. Ty vado, my vypadáme jak ta nějaká lucerna teď, tyjo. To je ošklivá, zbytečná. Můžeme se podívat do challengeovky. Jo, to se mi asi úplně nevyplatí. Tak, co to tady máme dál? Máme tady blbečka, máme bombičku. Tak pojď, stejně už ty prachy nevyužiju na nic. Já už nemám, to je ten problém. Tak, pojď penízek. Pěkně.
Bombička ani není detonovaná. Tak musíme sem. Klíč, ale až tamhle. To je. On tam hází detonovaný, to je prostě úplně blbý. Oh! Oh! Dobrý, uhybal jsem, aspoň nějak. Vedlo se, oh, bomba, kam jí bouchnu. Tady máme bosse. Což je zase moc super, ale nemáme zlatou, že jo. Ne, já to beru furt tou hlavou prostě, já fakt nevím, já jsem v tomhle divnej. Okej. Okay. Hadli jsme to. Nevím, jenom že... No. Děkuju. Protože tam máme ještě blbečka, že jo, tak... To asi nevezmem. Nevím proč, já mám pocit, že furt kloužu vzduchem. A gišák. Jako... Proč by ne? Ale... Myslel jsem, že dostanem něco trošku lepšího, bohužel ne. A my jdeme tady nahoru, tak snad nás nic nezmlátí tak hrozně. Ale dobrý, Bumbík, pomáháš, mě to osobně překvapuje teda, jak moc pomáhá. A my jdeme strkat zase prachy do bezdomovce. Už mě nebavíš. Tak, my jdeme dál, jdeme na bose, jsme v deptech jedničkách, 21 minut, to je hrozný mimochodem. Jdu blbě ještě jako bonus, nemůžu se trefit do dveří díky tý blbý gilotině. Brownie, jo. Bumbo je řešič. Tento vyřešil tak neskutečně. Patrosně. Oh! Oh, Godhead! Godhead, Godhead. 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 Nemusíme vůbec nikam spěchat, je to úplně jedno. Jdeme se podívat dál. Godhead, ty krás. Já si pamatuju, jak jsme ho hledali, nemohli ho najít. Je super, že mají i auru, takže můžu do ní střílet, jak chci. Trošku naváděný taky jsou. Hermit. Ne, Bumbiku, Bumbiku, ne, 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 ne. Jdu na jizlu, to jsou moje peníze. Ty je nepotřebuješ. Hierofant. Můžem klidně použít. Godhead je obrovská pomoc. Obrovská. To je masakr prostě. Oh, to bylo jen tak. A ono je celkem dobrý, jak jsou i ty střely naváděný, tak... Taky docela pomáhá. To je nebe a dudy najednou, tyjo. Ne. To je fakt hodně dobrý. Fakt hodně dobrý. Tak, my tady máme naší kartičku. Vezmeme si ji. Emperor se vždycky hodí.
Dobrý, tady teda nic, půjdem to omrknout teda asi sem. Tady je taky nějaká kartička, absolutně nevím jaká, ale nějaká tu je. Takže by se nám nějak extrémně dařilo jako nacházení správných cest, to se teda vážně říct nedá. Aha, to bylo všechno. No, mám ho. My jsme už ve dvojkách, aha. OK. Tohle jako můžu. Dejte mi ještě spektrantýry a penetrative shoty a jsem úplně v pohodě, tyjo. To bych bral jako. Oni by stačili už jenom i ty spektrantýry, protože ty penetrative nejsou zase tak důležitý. Jsou, ale tak to je jedno. Jdeme se podívat dál, tady dolů. Dobře, on byl jenom srdíčko. Jo, bacha bomba. To je hovado. Mě skoro zabil. Tak, máme tady mutrovku červenou. Au. Dobrý, aspoň že tak. My si můžeme vzít, co chceme. Já si vezmu asi Polaroid, je to úplně jedno. A jdeme asi dál. Dobrý, ale zabili jsme maminku, to je hlavní. Scarbomb. Ne, tady je klasický, to nechci, z toho bude úplný prd, jako vždycky. Tak, penízek tam je, se divím. Vím si, že ho nesežrál. OK, nechci se zbytečně zranit. Stejně bude tam úplný prd, to známe. Tyvo, bombinátor, tyvo, ten jde, ale. To se divím, že jsem se vyhnul. To já většinou nedělám. Většinou to hned schytám, ale je pravda, že my máme velkou damage, takže klopíci už jsou asi ten jediný problém. Ale máme naštěstí naši hlavu, která nás aspoň trochu chrání. Judgment, ty chceš, ale srdíčka to ti nedám. Oh. Mám je vzal klíč. Parchant. To zkusím. Dobrý, dejme tomu. Au! Ne, já prostě jdu podle hlavy a já se nezorientuju. Nemůžu se vůbec zorientovat. Klíč můj. Hele, bombička, počkáme, až bouchne. Bombička, Musím říct, že je dobrý, že už se mi nedělá tolik špatně. Takže bezva. Fakt je to dost velká pomoc. Křížek. Nevidím ho. Dobrý, to dopadlo dobře. Máme tady bosse a tady bude pin. To byl ten druhý, ne, tady pin jenom. Šup, teratoma, ta to schytá s tím goředem úplně brutálně jako. Hele, proč ne, Tears, show speed up. Půjdeme dál, nikam nespěcháme, je to trošku delší díl, ale nevadí. Tak tady použijeme Emperora. Máme tady Tliffs. Au. Hele. Háš. A co bysme tam jako dělali, že jo. To je úplně zbytečný.
Haše máme, sice tam je spousta itemů, ale jako co s tím. Tak. Já nevím, jestli mám jít zabít satana nebo to, ale já myslím, že můžeme jít satana. Budem satana. Už jsme ho dlouho nenavštívili, tak ho tady poctíme návštěvou. Myslím si, že je to celkem fair. Ale nabíjení... Dobrý, strkáme si tady penízky, kde můžem. Hele, křížkový šutr. Jej. Moc pěkně to schytám, ale my zkusíme... Ne, jo, byla tam jedna. Dobrý. Je to nějak líp, než jsem čekal. Ještě jeden. Tak to bychom taky měli, peníze, ten mi sežere hovado. Au. Se spawnul do mě. Jako, co mám dělat? Co mám dělat, když se spawne do mě? No nic, každopádně je to konec, já vám moc krát děkuju za to, že jste zhledali tuto epizodu, doufám, že se vám líbila. Koukněte se do popisku videa, máte tam odkaz na trička, na motivy The Binding of Isaac a to už je doopravdy všechno. Mějte se hezky, zdraví vás Fimlar a čau.